byla založena v roce 1936 a je jednu z nejúspěšnějších kapel v historii populární hudby, která do současnosti prodala více jak 400 milionů desek. Si pojďme představit lokomotivu T679-1578. S výrobním číslem 3404, která patří do poslední dodávky těchto lokomotiv. Naše 578 byla dodána v roce 1979 do depa Praha Vršovice, kde byla odzkoušena. Poté byla předána do depa Plzeň, kde byla na těžkých nákladních vozích a v roce 1993 do Pasovova, kde je nasazená na průzkumu magistrálu. Iniciativě technologického spolku Lokomotiva unikla americkému osudu a v roce 2000 se dostala odhodení do původního stavu. Velkou zásluhu na tomto studiu má bývalý vedoucí dopravy depa Mark Palmer. T679-1578.
Vešte si klobouky.